Bývalý vedoucí výzkumného ústavu pro zdravotnickou osvětu Chang Ping-chung se opětovně zastal lidí, kteří se ve střední Číně nakazili HIV, když v 90. letech darovali krev. Chang minulý týden zaslal čínskému prezidentovi Hu Jintaovi již třetí otevřený dopis, kde vyjmenovává zločiny, které zůstaly nepotrestané téměř 20 let. Aktivista vyzývá, aby se případ komerčních krevních bank v provincii Henan začal vyšetřovat. Tamní úřady v 90. letech přesvědčovaly chudé rolníky, aby prodávali krev za peníze. Některé zdroje hovoří o tom, že se v důsledku odběru virem HIV nakazilo až 100 000 osob. Navzdory velkému rozsahu nákazy nebyl dosud nikdo shledán odpovědným. Podle Chena skandál ututlali dva nejvyšší funkcionáři provincie. Těm, kdo se případ pokusili odhalit, vyhrožovali. Oba viníci teď ve straně zastávají vysoké pozice. Li Changchung nyní šéfuje propagandě režimu, zatímco Li Keqiang je na postu prvního tajemníka předsedy vlády. Lidé chyby mohou dělat, ale neměli by je skrývat. To je základní mravní princip. To, co se stalo, je naprostá ztráta lidskosti a svědomí. Vysocí kádři komunistické strany se navzájem kryjí. Cheng má 79 let a je v pokročilém stádiu rakoviny jater. Říká, že za nakažené oběti henanského incidentu bude bojovat i dál, i přes případný nátlak. Jako zdravotnický pracovník mám zodpovědnost za tyto oběti mluvit, jinak bych byl neschopný. Ať si vyhrožují, jak chtějí, já se nevzdám. Před pár dny mi volala pekingská policie a zkoušeli na mě tlačit. Řekl jsem, že nepolevím. Moje dny se stejně brzo skončí a chci, aby moje smrt měla smysl. Čínská vláda v posledních letech kampaň proti HIV a AIDS zintenzivnila, protože počet nakažených začal růst. Úřady se k henanskému skandálu přesto nikdy nevyjádřily a místo toho tvrdí, že je hlavním viníkem nákazy nechráněný sex.